vezmejo. Tak. A to. No, proč se na ně podívala? Tak co na to říkáš? Spinka, no. Co na něj říkáš? Ubuši. Proč ne? Hezký vej. Co? Chceš jeho bráška? Chceš jeho bráška? Budeš umít rád, vej. Co? Budeš umít rád, vej. Teďka přijde sestra za chvilku a... To víš, že jo? Na hlavičku ne, mám kotář, mám jakoučko, víš? To musíš opatrně. Za chvilku začne zase vášho kvičet. Takovou dobu, než jste odjel. Takže...